Vážení Pražané, milí návštěvníci Prahy. Jako primátor mám tu čest vás přivítat na dnešní show. Letos místo klasického ohňostroje vyzkoušíme něco nového. Divoké odpalování petard a rachejtlí totiž zatěžuje nejen zvířata a životní prostředí, ale také spoustu našich spoluobčanů. Videomapping je tak mnohem ohleduplnějším a modernějším zážitkem, který, jak věřím, si všichni společně užijeme. Jsem velmi rád, že proto mohu upřímně popřát vše nejlepší do nového roku opravdu všem. Dnešní videomapping je oslavou nového roku a zároveň nás přiměje k zamyšlení, jakou chceme mít naši milovanou Prahu do budoucna. Chceme jí přece plnou života, čistou, rostoucí, moderní, bezpečnou a ohleduplnou ke všem jejím obyvatelům. Takovou, aby se v ní žilo dobře nám i našim dětem. Takovou, na kterou je pyšný každý v České republice a kterou chtějí navštívit lidé z celého světa. Praha bude taková, jací budeme my. Přivítejme tedy nový rok my všichni společně. My všichni jsme Praha. Vašich rukou a jste to vy, kdo mi dává život. Vám vděčím za to, jaká jsem. Já jsem vy. Vy jste já. My jsme Praha. My jsme také Praha. To už je zase prvního? To není možné. No, vždyť už jdu. Spočítala si práčata? No tak, teď není čas na hraní. Chvátejte, musíme pryč. Za chvíli ten ráb se zase vypukne. Ale ona nás neslyší. Nacpala si granule do uší. Kam si cpeš ty oříšky? Vydej to zkusit, ještě by ti to po cestě zaskočilo. A ne, že si zase budete dělat z oka putobogán. Zbal si hodem věci, odletáme pryč. Za chvilku ten radál zase spustí. Zastavte, nikam neutíkejte. Letos je to i pro vás. Jú. Je. Čistá.
rostoucí. Živá. Děti jsou naše budoucnost.
My jsme Praha. Šťastný nový rok 2020.